Zdravím vás. Příběh se odehrál 27.2020, 2020, ale požadavek zněl jasně, ať je 74. v pořadí. Toť pánovo šťastné číslo, jak slíbím, tak plním. Jedu si to spokojeně a svižně svým krásným young timerem a tu začne ubírat samo v otáčkách a s klecajícím výkonem stoupá hladina teploměr. Urychleně zastavím na blikačkách v odstavném pruhu. Je mu horko. Ostatně víno, které jsem dostala, má špunt z půlky venku. Jen o vzduším. Volám svým blízkým o pomoc, nezvedají to. Stopuj, potřebuji vodu, vědět přesně, kde jsem. Bohužel, bohužel kolem mě zrovna chybí kilometrovník. A mít dostatek baterie v telefonu na volání a řešení problému. Žádné auto nezastavuje. Až v mysli řeknu, tak snad motorkář mi pomůže. A po necelé minutě už ke mně jeden couvá, neboť přejel o kousek dál. Díví se, že mi nikdo nezastavil. To snad nevidí dívku v nesnázích? Voláme asistenční službu. Neberou to. V zádech vidíme blížící se vodu z mraků, ale naštěstí se plouží. Nabízím mu, ať si sedne do auta, než se dovoláme. Řekneme, že raději ne. Už by se prý nezvedl. Má bloklá záda. Usměj se a říkám. Tak uvidíme, kdo má dnes více štěstí. Jakmile se dovoláme a zajistíme odtah, tak vás odblokuji. Jsem pohybová specialistka. On na to. Jak to chcete udělat? Odvětím. Ať sundá bundu, postaví se do pozice stojící socha vysvětluji, pokračuji ve školení dýchání a dýchání versus myšlenkové pochody. Dále pozice sud a krtek. V klidkovi použijí rejky a nechávám jej prodejchat devět nádechů a výdechů s cílenou myšlenkou, že přijímá nosem uvolnění a ústy odchází šetrně za tuhlost blokace. Samozřejmě to aplikujeme mimo auto, Mimo auto, mobil a Ukrajince. Pomalu jej navádím, ať se zvedá obratel po obratli. Hlavně s hlavou v pozici pokory, tedy s bradou směřující do krční jamky. Nechávám jej, ať si vyklepe ruce a nohy a pomalu začne pozorovat své tělo. A rotovat. Zkoušet, jestli to je lepší. Je v naprostém šoku. První, co řekne, je Tohle snad ani nemůžu nikomu říct, to mi nikdo neuvěří. S nadšením se usmívá a kroutí hlavou. A i hned dodává: No, to se vám musím odvděčit. Já vás odvezu z toho servisu, chcete? <těji> Tedy, pokud se vám mezi tím nikdo neozve. A protože mi zpátky z mých blízkých nikdo nevolá, s radostí souhlasím. Dokonce to nemá ani moc velkou zajíšťkou. Chvíli ještě povídáme na té dálnici a brzy přijíždí odtah. Pokračování s pauzou v prostorách servisu. Pán mi bere klíče, podepisuji protokol, motorka s panem Petrem přijíždí. Já mám štěstí v tom, že jako precizně připravená golfistka mám v begu nepromok, neprofuk, ale já věci do deště i do větru. Na tričko bez rukávů a sukínku si vše oblékám, a ještě dostanu půjčenou mikinu navíc, ať se prý vzduchem nenafukují tolik. Přes den bylo vedro, ale k odpolední se ochlazovalo. Do begu zabalím věci z kabelky, nejnutnější drobnosti z vozu a svakem na zádech nalézám za pana Kopeckého. Ještě, že mám průpravu z koní a jógy, jinak bych hůře nalézala. I když si osobně myslím, že s mou výškou bude horší slézání ale to má čas. Vymrštím se do sedla a jedeme. Paravotočivé zatáčky jsou příjemnější než ty levotočivé. Tam mi vítr s begem dělá odtažení, ale zvládám to. Samo sebou mám helmu a ani mi není obří. Přijedeme před dům a ještě uděláme pozici páv, tedy poté, co mi chvilku trvá, se sednu. Pan měří 194 cm a motorku má snad ještě výš, než je zvykem. Takový pocit mám. Bonus navíc, že pana Petra upozorňuji na jeho časté slovní vyjadřování, používání výrazu jako a co to vnáší do života, když jeho užití je milné či nadbytečné. Prý si to vůbec neuvědomuje, prý si toho vůbec není vědom, ale zapracuje na tom. Rozvoj jej baví. Je nadšen, že se může ohnout a snadněji hýbat. To do té doby prý nešlo. Hlavně a údajně za to mohou hrátky se psem, i když spíše touha ega přepsat, přeprat psa při souboji o klacek. Kdo vyhrál, už vám všem musí být jasné. Vzájemně si děkujeme za pomoc a já si říkám, že výměná akce služba za službu je uvedena v praxi. A těší se... A těším se, až mu dám echo, že to vyšlo. Teda, pardon, pán se těší, že mi dá echo, že to všechno vyšlo. Obaj jsme spokojení, já, že jsem konečně doma a on, že má slabší bolesti, ale hlavně ví, jak jim předcházet. A o tom to celé je. Předávat, komunikovat, uzdravovat a pozdravit. Další příběh za deset dní. Vaše já, V.V., VV Metody, Vanda Vorlová a Vanda Vorlová SRO. Naschledanou.